Ani v prvním prázdninovém týdnu vás nezapomínáme informovat o dění v našem městě. Vítejte u červencového vysílání radničního okénka. 16. ročník cykloběhu za Českou republiku bez drog se zastavil v Havlíčkově Brodě. Organizátoři připravili komponovaný program pro žáky základní školy Volkerova. Záštitu nad celou akcí převzala místostarostka Ivana Mojžišková. Jsem ráda, že se našla skupina lidí, která si prošla drogovou závislostí, buď to byli oni sami jako uživatelé nebo jejich rodiče, a oni právě se účastní této akce a svým příkladem těm dětem říkají, proč by ty drogy neměly brát. Já jsem třeba v loňském roce zaznamenala matku, která běžela za dceru, která se z toho snažila dostat, v té době ještě ležela v bohnicích a nevěděli, jak to dopadne. A ona, když vyprávěla ten příběh té své dcery, tak musím říct, že mě úplně mrazilo v zádech, protože to dítě do základní školy nemělo vůbec žádný problém, přišlo na střední školu a najednou nevěděla ta děvčina, co má dělat. A ty drogy, které prostě dostanou ty diskotéce, jí z toho na chviličku v uvozovkách pomohly. Ale potom se to prostě oměnilo v něco hroznýho a ta rodina se rozpadla, otec od nich odešel, byli hrozně zadlužený a já jsem si říkala, že tyhle ty příběhy by měly se, že hlavně ty malé děti, aby měly možnost říct ne drogám. A právě životní příběh žáky vždy zaujme. A nejinak tomu bylo i letos, kdy se moderátor akce svěřil, čím vším si prošel. Já bohužel jsem ve svém životě měl zkušenost s drogama jako sportovec a bylo to v době, kdy já jsem se prostě zranil, nemohl jsem delší dobu sportovat a já jsem měl prostě spoustu volného času najednou, když jsem byl zvyklý 6x v týdnu trénovat a jezdit po soustředěních, tak k tomu se člověk dostane strašně rychle, takže začal jsem jezdit na party, na diskotéky prostě a tam prostě ty drogy bohužel má člověk z první ruky. Dá se říct, že jsem si tím nějakým způsobem kompenzoval tu svoji nemožnost prostě sportovat. A cesta zpět je dlouhá a náročná. Člověk, když chce přestat s drogama, musí na chvíli prostě na nějakou dobu vypadnout z toho prostředí, když to řeknu úplně na rovinu. A samozřejmě tím, že jsem dostal nějaké informace tady od kolegů, jak se to dá řešit, nějakou, když to řeknu, ne že ambulantní léčbu, ale spíš takovou akutní pomoc, jak se z toho dostat rychleji, jak podpořit to tělo, aby nemělo člověk takový ty dojezdy a ty stavy, tak to mě hodně pomohlo, informace a nějaké rady, tipy, jak z toho ven. I ta osvěta, protože jsem začal dělat lektora, tak jsem si začal uvědomovat vlastně ty důvody, proč já jsem vlastně začal drogy brát a zjistil jsem, jakou ty informace prostě mají velkou sílu a to bylo asi to hlavní, kdy jsem se fakt jako už na 100% rozhodl, že už nikdy drogy brát nebudu. A na závěr školního roku připravují školáci nejrůznější vystoupení a besídky. Letos se k ním připojili i děti z mateřské školy Koráky v Příčné ulici. Malí předškoláci si připravili muzikál o červené karkulce. Naše třída Sobuče z mateřské školy Příčná. Vlastně jsme se rozhodli realizovat projekt v rámci vzdělávacích činností o červené karkulce. S paní učitelkou Marcelkou Librovou jsme sepsali scénář, něco jsme použili z písničky ze Svěráka, něco jsme si našli v knížkách pro děti, nějaké básničky zhudebnili a potom vlastně jsme s dětmi vyrobili kulisy, kostýmy, s rodičima jsme spolupracovali a vznikl se takový muzikál, který jsme vlastně hráli na radnici na rozloučení, kdy se třída Soviček loučila se svou třídou a vyřazovali se předškoláci. A děti s učitelkami muzikál připravovali 2 měsíce. A s vystoupením se tak představili nejen rodičům, ale i žákům základních škol a dětem z ostatních mateřinek. A děti teda o projekt měli velký zájem, rádi se učili písničky. My jsme chtěli, aby to bylo s legrací, se zábavou, aby to nebyly strohé verše nebo takové písničky, které by se dětem nelíbily. Takže děti se zájmem a i předváděli potom se zájmem to, co se naučili. Od 1.
1. července najdete v našem městě nové sběrné místo. A kam můžete přinést starý kuchyňský olej? Použité rostlinné oleje z domácnostních kuchyní už se v Brodě sbírají další dobu, ale zatím se sbírali pouze v obou sběrných dvorech, v Rinkově ulici a v Havířské ulici. Pak jsme přidali v rámci městského zahradnictví na Plovárenské v rámci jejich provozní doby další nádobu, aby byla v centru města, ale to vlastně není kvalitní centrum města, takže v tuto chvíli od 2. poletí 2018 přidáváme nádobu. A nové sběrné místo najdete vedle veřejných záchodků v ulici Pod radnicí. U vstupu do budovy bude umístěna nádoba pro ukládání PET lahví. Tak v rámci použitých rostlinných olejů z domácnostních kuchyní samozřejmě neodevzdáváme oleje, které pocházejí z motorových vozidel a podobně. A v tuto chvíli jediným schůdným systémem je naplnit starou plastovou láhev a vložit do příslušné nádoby. A provozní doba nového sběrného místa je tedy shodná s provozní dobou veřejných WC, které jsou otevřeny každý den. A nyní jedno upozornění pro řidiče. Z důvodu opravy mostu bude od 9. července do 30. září uzavřena komunikace číslo 2/150 mezi Havlíčkovým Brodem a Chlístovem. Objízdná trasa bude vedena přes obce Veselý Žďár, Valečov a Okrouhlice, případně zpět, a to obousměrně. Havlíčkobrodská Hypos Arena hostila mistrovství Evropy mužů v softbale. A čeští reprezentanti ho na domácí půdě vyhráli už po čtvrté za sebou. Získali tak celkově 10. titul. Ve finále šampionátu v Havlíčkově Brodě porazili Nizozemsko 10-3. Vždycky, když vyhráme zlatou medaili, tak spokojenost samozřejmě je, takže já jsem rád. Ze sportovní hlediska jsme vyhráli. Dokázali jsme po čtvrté za sebou obhájit titul, což se nikomu předtím nepovedlo, což je výborný. Úkol splněn, štěstí, radost, zvládli jsme to, nemám co dodat, je to sen. Domácí reprezentanti nedosáhli na zlaté medaile bez prohry. Na závěr nadstavbové části v sobotu podlehli Nizozemsku 11-6. Ten první zápas se nám prostě nepovedl a jsme si schovávali dva naše nejlepší názovače do toho večerního zápasu, takže to samozřejmě taky trošku ovlivnilo, ale i tak jsme to možná měli zvládnout, mrzí mě to. Prohráli asi po 8 letech a trošku pochybnosti tam byly, ale trenér nás namotivoval a vymeli jsme si hlavy a do večerního zápasu jsme šli, tak aby jsme ho prostě zvládli. Důležitý bylo, že jsme se pak dokázali v té pauze zhruba 4-hodinový oklepat a získat prostě víru a přijít a vyhrát. Do finále se k Čechům opět probojovali Nizozemci. Po 4 letech se tak naši dočkali jiného soupeře než Dánska. Obávaný tým, který dominuje Evropě nepřetržitě od roku 2012, však s Čechy prohrál 3-10 a domácímu celku vítězství zaručilo kromě zlatých medailí také účast na mistrovství světa. Rozhodlo náš nástup do zápasu, kde jsme získali rychle body a tím jsme se vlastně uklidnili. Našim nadazovačům se házelo líp a celkově ten tým pak se uklidnil a to myslím si, že byl základ úspěchu, ty rychlé body. Hráli jsme dobře, útočně a to je vlastně základ k tomu, jak vyhrát. Všichni si pochvalovali zázemí, jaké jim poskytla nejen Hypos Arena. Je to krásný, vždycky ta atmosféra vás nakopne, plná adrenalinu. Brod to tady zvládá velmi skvěle, je tady hodně diváků, to se nám samozřejmě líbí. Organizace tady prostě skvělá, místní to dělají prostě hodně dobře a já jsem třeba jezdím hodně rád. Musím říct, že jedním slovem to bylo skvělý. Organizátoři to zvládli na jedničku, i přes tu nepřízeň, která byla, tak klobouk dolů, jako opravdu ani moc velký ztráty časový jsme nenahnali a bylo to super, musím fakt poděkovat a obecenstvo tady bylo skvělý, zázemí, myslím si, že jsme si to všichni užili a i díky nim to bylo jednodušší vyhrát. Hlavními postavami za organizací celého turnaje byli Luboš Bukáček a Dušan Šnely z domácího klubu TJ Jiskra Hroši Havlíčkův Brod. Nasledování vítězného tažení české reprezentace však mnoho času neměli. Musím říct, že letos jsem viděl minimum zápasů, v podstatě asi žádný jsem neviděl celý. Možná ten, co skončil v jednu v noci, tak tam byl konečně klid se dívat na softball. Šampionát se připravoval od loňského roku. V posledních týdnech to bylo hodně hektické, ale přípravy trvaly už více než rok. V podstatě jsme v polovině cesty k mistrovství světa, takže
myslím si, že samotný mistrovství světa pro nás už tak těžký nebude, jako ta Evropa, která měla být vlastně generálku a už bylo téměř všechno připraveno letos. Každopádně budeme muset udělat generálku zvukového zařízení Hypos Areny. To určitě dalším problémem je nedostatek místností pro technickou komisi, která denně zasedala, takže budeme se řešit tenhle problém se zasedací místností. Mistrovství světa bude v příštím roce hostit kromě Havlíčkova Brodu i Praha. Je to poprvé, kdy se bude šampionát konat v Evropě. Kdo nezažil mistrovství světa, tak prostě neví, o čem mluvím, ale to, že to bude vůbec v Evropě a ještě navíc prostě v Čechách, je úplně úžasná show, která se sem prostě přijede, světová špička softballu, takže určitě to bude skvělá atmosféra a moc se na to všichni těšíme. Zajímavý zápas bude ještě hostit Havlíčkův Brod na konci prázdnin, a to v neděli 2. září. Kdy se do Evropy podívají mistři světa a my k té akci stavíme Team Europe, který bude hrát tady v Havlíčkově Brodě právě exibiční zápas mistry světa. A v týmu Europe v základní 12 hráčů máme 4 hráče. Já zatím ještě nemohu prozrazovat jména, ale je tam i hráč z Havlíčkova Brodu. I přes prázdniny láká Havlíčkův Brod k návštěvě svého centra. Každou středu v rámci Havlíčkobrodského kulturního léta můžete vzít svoje děti nebo vnoučata od 18 hodin na pohádku nebo přijít od 20 hodin na koncert. Stejně tak je na náměstí koncert i každou prázdninovou neděli, a to od 18 hodin. Podrobný program najdete v kulturním přehledu na stránkách Městského informačního centra. Z dnešního vysílání je to vše. Pro úplnost připomínám, že premiéra nového dílu Radničního okénka bude o prázdninách za 14 dní, to znamená ve středu 18. července. Brzy na viděnou.